Martine, jak ty vzpomínáš na své dětské začátky s fotbalem? No tak já jsem takový nábor nezažil nikdy. Já jsem se z baráku sebral a žil jsem vlastně před okna naše a tam bylo hřiště škvárový, krásný škvárový červený hřiště. No a tam jsem přišel, že si chci jít zahrát a oni mě vzali a vlastně od žáku, od těch 7 let jsem začínal teda v útoku. Byl jsem velice dobrý střelec. Ano, ale v 9 letech mě to tahlo do brány, a takže jsem vlastně od 9 let zůstal v bráně. Co rozhodlo? Rozhodli trenéři, anebo spíš ty? Já jsem rozhodl, protože já jsem se furt spal do té brány, jo, takže to bylo spíš, aby už ode mě měli pokoj, tak mě tam strčili a nechali mě tam až do konce už. Máš ještě teď třeba kamarády právě z těch dětských let, že třeba s někým, s kým jsi takhle začínal, tak ještě ve fotbale působí nebo hodně dlouho působil? No já musím říct, že ten klub, co jsem já začínal, tak ten už zanikl, takže žádný kamarády v tomhletom směru nemám. Jo, ani nevím, co s nima vlastně bylo, nebo co se s nima stalo. Jo, protože vlastně já jsem od 18 let z domu, od Ústí nad Labem pryč, takže vůbec nemám ani ponětí, co teďka zrovna dělají. Myslíš si, že už v takto nízkém věku, dejme tomu těch 6-7 let, se dá vypozorovat, že někdo je velký talent, nebo to záleží hodně na píli a na způsobu tréninku? Tak já říkám, že je to vždycky o tréninku a o tom vlastně práce každý den. Je to o trpělivosti těch rodičů, hlavně aby s nima jezdili na ty tréninky. Ten talent samozřejmě musíme nějaký mít, jo, to je vidět, teď jsem tady trénoval s pár malýma prackama a tam je prostě diametrální rozdíl v některých činnostech, jak s balonem nebo i pohybově, takže i to je jako dost rozpoznatelný, ale pokud se netrénuje potom jakoby pravidelně, tak samozřejmě ten talent potom zaniká.